Ahoj, já jsem Karolína Manšová a dnes nakupujeme v New Yorku v Olomouc City. A jednou z výherkyň je slečna Eva, která vyhrála naší facebookovou soutěž Nákupy se mnou za 5000 korun v New Yorku. Tak já jsem spokojená moc, vybrali jsme s Karolínou dva outfity, kdy jsem vybrala dvoje rifle, kabát, který se hodí ke všemu, vybrali jsme šatičky na zimu a dokonce i dvoje boty. Čekala jsi, že vlastně toho tolik vybereme? Určitě jsem to nečekala, chodím sem občas, když pak něco potřebují, asi bych vybrala i další outfity. Druhou výherkyní máme Marušku, která se mnou nakupovala. Co jsi vybrala? Nakupovalo se mi dobře, koupila jsem si svetr, rifle černé a k tomu černou koženou bundu, pak ještě kabelku béžovou, šaty ještě k tomu a kozačky. Jsi spokojená s nákupem? Mně se tady strašně hrozně líbují věci, jakože oblečení. To jsem ráda, že se ti se mnou nakupovala dobře a doufám, že v nějaké další soutěži se zase potkáme. Věřím, že jsi mi skvěle poradila, jsem fakt spokojená s výběrem a můžeme to někdy zopakovat. Tak dobře. Já bych moc chtěla poděkovat centru Olomouc City a obchodu New Yorku za tu možnost, že jsem si tady mohla vybrat tolik outfitů. Děkuji moc Olomouc City, že mi umožnili nákupy v New Yorku.